minutě, chybná rozehrávka na ledě, už je znovu Filip Chlapík a Chlapík otevírá z gore! Rozlet do konce, tady je příležitost, která končí v síti a Hradec srovnává. Sobotka, přihrávka pro Chlapíka a rána Michala Řepíka, která končí v síti. Spartané velice rychle využívají přesilovku. Druhému pražskému celku. Polášek dostal rychle nabito od Pavelky a Chlapík dává druhý gol v zápase. Spartanského klubu, tady je Řepík číhající za buchem, Michal Řepík, který dává gol a Sparta vede 4-1. Nádherná asistence. Kelly Klíma teď bez hokejky, také i mimo centrum dění. Je to další gol, vlastní gol, 5-1 pro Spartu. Ve dvojce zala porazit švédskou Skellefteå. Teraz zmiňoval Spengler Cup, náročný program Sparty. Pozor teď na situaci, která končí gólem na 2-5. Sobotka. Mu přijel na pomoc, kterou Sobotka nakonec ani nepotřeboval. Kotouč udržel a zakončil. 6-2 pro Spartu. Vyměnil si pozici na ledě právě s Vladimírem Sobotkou. Chlapík Sobotka. A Tuškinová bomba, která ještě byla tečována. Chlapík hat-trick. A teď ale gól! Jen co jsem to dořekl, tak paní Štěstěna zasedala na hradeckou misku vah, luxusní přihrávku. A Jakubem Strnadem tady je Matuškin, který padá a bude se vylučovat. A dokonce trestné střílení. Dává 8. spartianský gól, tak dobré řešení, dobrá volba.